Co, holky na sítko? Rozhodně ne, nikdy jako. Ale to bude asi ten kámen, ne? Ty černý jsou tady úplně jednoduchý, vole. A vypadá to. To značení je úplně nesmyslný. Ty krásko. Nazdár. Čau. Vítejte u dalšího, jakoby, bikerskýho videa pro začátečníky. Pro začátečníky. Už jste asi viděli naše videa z Rychlebskýho. Červených trailů. Ne, to taky, ale super flow, taky z těch červených. A dneska jsme se rozhodli pokořit pár černých. Konkrétně naučnou stezku, taky velrybu a Obelix, který je za náma. Tak jedem drandit. Jedem drandit. Hele, lopata? Když se ti tady ožral brácha, zůstal tady ležet ve škarpě. Každý víkend to prý dělá. A teď je, on je pátek. Ty ve, tak to na to šlo z hurta teda. Naučná stezka, na který by mělo být i sítko, první černý trail, který si jdeme švihnout. Ale co já s těma kompresema zase, ty vole? Jako, zase mi jedu bude psát, že jsem úplný idiot, vole. Co se děje? To jsem, no prostě myslíš na 50 věcí, vole, a komprese zapomeneš. Komprese? No. Zatím je to jak ten tajemnej, ty vole. Musím dát lopaťákovi větší díru, protože pak se zaseknu jako teďka kvůli tomu, že nemám kam jet. Ty největší úskaly těch trailů je to, že vlastně jsou jako na kopce z kopce. Hop, hop, hop. Ty vole, co je tohle do prdele? Válka je to z kopce, hlí. No to je hezký. To je fajn. Jo, co děláš? Co? To je tady už, jo? Ty králo, to je velký. Tak se podíváme na sítko, no. Jsem si v duchu říkal, že se bude reálný ho sjet. Co si o to myslíš? Je to úplná blbost, no? Ty králo. Tak, to je velká blbost. Co, holky na sítko? Rozhodně ne, nikdy jako. Ale já jenom koukám do té kamery. Vidím tady jako reel, jak to vypadá ta věc naživo. A teď koukám do té kamery a úplně vidím na tom displeji, jak je to třeba jako třikrát menší než naživo. A to už jsem, když jsem na těch šemberách, ochotně si můžete podívat tady, na šemberský stezky, tak tam jsem měřil ty úhly, ty zatáčky a na té kameře to vypadalo jako třikrát menší zatáčka. Takže GoPro zkresluje, třikrát míň. Ale my bychom to sítko i dali, jako víš, ale prostě tady na nájezdu je hodno. To já nepojedu teda, až tam je hodno. Až tam je hodno, tak prostě. To nemůžeš, vole. Topáviky, nedávno. Ty vole, to je pecka, vole. A teď jedou holky. To je tam něco hnusného. Nedávno. To je tam něco hnusného, než to chci jezdit. Tam ještě jdu. Už udělám jisté úpravy. Jedeme nebo jdeme? A teď jedou holky. Musíme jet. Aha. Já jsem dát lopatě k holkovi. Ty krávo, tak to mě dobře malem zamáčklo, ty vole. Jaký to je? Zamáčklo, ty vole. To by mě ani se to nelíbí asi. Ty vole. Fakt to drží jako kráva. Ty vole. Ty vole, se porno. Ale dala to? Dobrá, ne? Znáte moji ženu, ne? Je Miklo. Moje žena? Miklo.
Moje žena? Moje kolo. Jedu. Tyjo, ty šutry tady. To drží jako blázen, to je paráda. Paráda, paráda. Barunky nás natočili. Bychom měli hezký záběr, jak tam první. Paráda, paráda. To je 10 GoPro tady, 10 GoPro. Jeden mobil a lopatňák. Ty bylo mi, že třeba jede do nás, víš to. Tady jsou sekce, kdy stojí za to si to kusit víckrát. Ujistit se v hlavě, že to prostě jenom o té hlavě. Po ničem jiném. Ty krásko! To teda jedu hodně na klid, protože tam se mi to kolo rozdělo víc, než jsem chtěl. Mám hrozně blbý pedál. Jsem tady trošku vybrzdila. Ale tohle je černý trail, jo. Je to krásnější než ten tajemný, jo. Ten peklý deček. Zadarmíčko. To není fyzicky náročný, nic prostě. Belcká bomba. Ježišmane. No, dobře, náhradní piny to chce. Tady bacha na pedál. Jdete do kopce zás. A chci jezdit do kopce. Ježiš, tady taky pedál, řidítko, všechno. Chci z kopce. Tak to mi prostě řekni, kdo tohle to značí, ty vole. Proč je tohle černý trail? V rámci akademické debaty při čekání na naše ženy jsme rozebrali, že prostě to značení je úplně nesmysl. Tak pokračujeme dále. Zatím mi to teda přijde jednodušší, jako černý trail, než ten červený, co jsme jeli. Protože červený trail, tajemnej, ježišmarja, hukcuk, pt, smrt, prostě ty vole, to je šichta. Přesně, co jsou to velký kameny, ale jsou vyskládaný. Jakože můžete i přejezt. To je těžký jako. A tohle je prostě klid, flow, ty vole. Nádhera. Já jsem tady byla z trailu, nevadí? Wow, zatáčka. Hele, to je chicken line, jo. Je to pravý, se děje tady, že jo, Barunko? Tak co, hecneme to, dáme to, nebo ne? No a tohle je taky vtipný, zábavný, to je super. Zatímo nový, drží to, ale je to vysoko, takže pro moji hlavu nic moc, ale... A s tou já bydlím. Fuj. A to není ani drop? Dobrý, no, jak jsem si škrbil tou podrážkou hned tady na startu, vole, zlomil jsem si kotník, vole. Klasika prostě, že jo. Tak je to vždycky začíná a končí to tím, tak jsem to zase nedal. S tím každou další vteřinou, kterou tady člověk stráví, tak to spíš nedá, že jo. Tak mám tepovku třeba, ty vole. Dobrý, nemám ani 200. Ale tak se mi uhním, je zrovna.
Ty vole, tak nevím, jestli tak to je. Chceš to rozjet? Bys jsi nekousla na těch šutrech a neměla si možná zabrzdit. A pak už jenom prostě takhle. Kousla na těch šutrech a neměla si možná zabrzdit. Ale ty jo, ne, já to mám v hlavě úplně. Skoro. Ty vole. Dobře, Barunka. Ukaž ruku. Držíš ji rovně. 106, 174. Vždyť si říká, že normálně máš kolem kila, ne? Nebo je... Tak Barunko, ty vole. Kolik máš typovku? 174 jsem měla. Tak za sebou máme velkou výzvu, velký překonání hlavy. Tohle bych nečekal, jestli taky ho vůbec někdy dám, tyho. Fakt z toho mám radost. Co to je? Aha. OK, zobák takovej. Ty vole, co to tady je? Co mám jet, kam mám jet? Rovně jeď, dobrý to je. Hezký to je, dobrý, díky. Jeď, nic tam fakt není. Já jsem to jenom narazil špatně. Tady nahoru. Já nechci jet nahoru. Jsem si koupil permici. Hej, mám permice, abych jezdil do kopce. Ale když projede flanksteak, tak my projedem taky. Tak to je jako to parádní, tyhle. Teď jdeme na velrybku. Velryba. Aha, tak uteč. A to už jako von ten kámen, nebo co? Ne, to je úplně na konci. A já ti musím dávat větší mezeru. Ale. Tak to jsme nevylítli. Tak první větší kámen na velryby jsme nedali. Víš, jako já jsem vlastně vyjel, jenom jsem už pak neměl kam pokračovat. Ale musíme si nechat větší rozestup. No, velrybí kořeny. Prej by tu měl být nějaký velký kámen. Já vlastně musím přiznat, že jsme jako jeli na rychleby, že prostě jako, no tak jedem, no, tak jsme si dovolenou, hele, musíme už někam vyrazit. Furt jsme jenom doma, covid, blbiny, tohle. A tak jsme tady a vlastně vůbec nevíme, co tady na nás může čekat. To byly nějaký šuprátky asi. Na černý traily jsme se vůbec nekoukali na videa, protože by nás nenapadlo, že bychom na ně jako vyjeli, že bychom měli tak nasráno v hlavě. No a to je taky myslím černý trail, ale ta velryba. A třeba tady zatím je to takový dost jako flow. A zatím jsou fakt jako jednoduchoučky. To teda jako jsou. Aha. Prava. Dobrý, ty šo tady tam. Elegantně řešeno, vole. A tu si říkáš, jestli se tam jenom nehráli malí děti. Tak já to budu mačí. Moc nerozumím. Aha. Hezký to tu je. Aha, dobrý. No, jsou ty kameny jako veliký. Ale... Já tady jsem měla špatně. Ale zabrzdíte na nich. Což je... celá velká výhoda. Šups. Velryba. Jak je to s tou velrybou? Ona není ryba, ona je savec nebo co, veď? Musíme se podívat. Teď tomu zase hodíme trošku vzdělávací rozměr. Ať se taky něco dozvíme. Furt jenom nekoukáme, tak jezdíme na kole a necháváme tam prolítávat hovna. Hovno! Jo, tady to pás na nějakou jako kalčičku. Kudy to tady máme jet? Aha. To je taková zatáčka, jakoby. Jo. Aha. Ty krávo, to je placák. Tak to byla jako vám velrybí zatáčka. Uj, no ale jsou tady ty traily hodně šlapavý. Asi lepší si brát normální brýle, než botokrosový čeč. Tady musím
neurvat. Neurvat šlapku, dobrý. Jedna láska, to mám zase poprděná. Hej vole, ale se nekoukej dolů vole. Jak se z toho posereš, poblíješ a už nikdy sem neběhneš vole. Jaký další kamínky. No je to takový jako uší. Takže můžete mít trošku problém, když se bojíte se tam trefit, ale asi nic, co by se nedalo sjet. Fuj, tak to byl jenom trénink, vole, o tom naučným. Hele, to bude asi ten kámen, ne? To asi ono. Hej, ty vole, ty černý jsou tady úplně jednoduchý, vole, taková flákárna. Tak tohle kámen je prej ta velryba nebo co? Hele, už jde paní barunka. Paní doktor, vy ji určitě nevidíte, protože je strašně daleko. Čekajte lávky, kde se nesmí koukat do stran. Rovně, rovně, pojď barunko. Šikovná. Už tam je zaheka, už zase točí porno. Ale... Na klid, neboj. Je dobrá, ne? Moje žena, znáte, ne? Mikolo! Moje žena? Mikolo! Tak co my, Riančo, jedem? Jedem padat? Nejedem padat, jedem. Na tomhle kole ne. No, Obelix, jsou takovýhle velký kameny. Takhle naskládaný jenom. Měla zbytečně velkou rychlost na to teda jako. Je to tady podél cesty a vypadá to, že ty vole, to jsem měl dost na mále teda. Masakroše. Co tady Honzík dělá? A vypadá to, jsou tam docela velký škvíry mezi těma kamerama, tak možná to mě tam rozhodilo. Škvíra. Tam bálná je škvíra. Nebude to nevyšlo a prošla, no. Ale... Fuj, trošku mi teda jako zatrnulo tam, tyjo. No je těžší na rovnováhu trošku, než tam ty traily. A nebo prostě musíte trošku víc jet, no já jsem měl jak pokaděnej zase, že jo. No, to musíte nechat jet, no. Ono to nějak to kolo se s tím poradí. Když to člověk prostě jede v tém píčku, tak je to úplně v klidu a nekousne se. Jo, dobrý. Dobrý, hezký trail, krátkej. Trefit. A takhle. Jsme asi tak 2 minuty od toho, co jsme vám natočili intro tohoto dílu. A zase točíme outro. Takže se mějte krásně. A nezapomeňte. Když. Počkej, my už skončíme na rychlevách. Že zítra už tady asi bude pršet. Tak asi půjdeme do nějakého bikeparku na půl den tady někde v okolí. Tak zhodnotíme rychleby. Super flow, je méně flow, než jsem čekal. To je ono. A vlastně jsem docela ček na dře. A... Tam hodně výjezdů do kopce. Hodně přejezdů. Pak jsou ty červený traily, tajemný, mramorový, hubcuk, sjezdy. I s lidma, co jsme se bavili, tak jsme se shodli, že hubcuk a sjezdy dobrý. Ty první dva prostě takový jako... To ví, tam je nějaká moucha do helmy. To se prostě stane, no. No a pak ty černý traily... Kromě prokletýho jsme snad zkusili všechny, samozřejmě vyjma těch ještě zavřených nových a těch
Double Black, Diamond, no, to. Ty jsou prostě pro nás mimo. No ale rychle by krásný. Super, to tady no. Doporučuji. Víš, hrozný. Ty černý traily jsou prostě nejlepší. Fakt jako. Víš, lapy stojí za to, musíš si to zasloužit. To teda no. Je to hodně vysoko. Takže, mějte se krásně a když můžeme takhle na oči, na blind, vyrazit na rychle by my, tak. Tak vy můžete taky. Čau. Čus. Thank you.